Ahoj lidi, vítám vás u třetího dílu a chci vám říct tady na začátku, že shopuje konečně něco a chci vám říct to, že to natáčím do čtvrtka, ale ještě to je bravko středa na čtvrtek a chci vám říct to, že budou ještě další videa. Dneska bude další video, až tohle teďka bude nahraní, tak tohle bude nahraní až 10 večer, ráno, další den pátek. Tak jako abyste věděli a chci říct to, abyste zanechali odběr, like a dílení prosím, protože tohleto video bude oficiální. Jo, bude to kratší, ale chci vám říct to, ty krátké videa dělám, protože aby se mi to akorát vešlo na ten mobil, abyste lidi věděli, až budu mít kameru nebo tady ty věci, ale hlavně potřebuji od vás pomoct a to je, abyste mě sdíleli, odběr, likes, nejvíc vás bude to bavit. Po tomhle videu bude další video a to bude Minecraft, tak se těšte a jdem na to. Koukneme tady na shop, jestli tam něco bude teda. To na začátek. Jo, tady to je nový, to bych chtěl, ale jako je to fakt hustý a jako chtěl bych to, ale nemám na to, to nevadí. Jako ty kráso, tady to je taky dobrý skin, že lidi, jako proč by ne si koupit takový skin, ale jako když nemáte gemy, no, tak je to špatné, lidi. Tak jo. Tak se asi pustíme do první hry, teda, a jde na to. Doufám, že vyhrajem a že doufám, že se nám to povede. A když jo, tak to bude bomba. Klidně napište komentáři, co byste chtěli ještě dál natáčet. Já natáčím teďka ty dvě hry, ale můžu klidně natáčet co víc her lepší. Pro vás. Bude to každý týden a každý den, co natočím, tak pro vás lepší, protože co vás bude bavit, tak dejte. No, tak mě teďka zabila, nevadí. Ale máme 0 pohárku, tak se asi vezmu. Za kamerou jsem hrál s tím. Asi tak. Trošku to stlumíme, jako aby to trošku jako neřvalo. Dám to nějak na střední hlas, aby to všechno bylo ok. Tady koukám, jo, tady to je v pořádku. Tu novou postavu se vemu teda. Co bychom se mohli tak vzít za postavu? Jo, mám tu teda konečně na těch 19 rank. A je to jakože hustý. A je to s ní jako dobrý tou Bowie. Tara. Dáme si Taru. Zkusíme to teda. Tam má dobrý ten skin, tam ten, ale jako by na ní nemáme. Tak to zkusíme si teďka zahrát s ní a uvidíme, co jestli tam to půjde nebo ne. Ale asi budeme se jakoby držet jakoby od toho předu, protože jako tam je to hustý jako potom. Jo, tam ne. Tady. Teda. Jo, on by chtěl na mě. Dobře. Bude mrtvý? Doufám. Já taky, dobře, nevadí. Tak se to stalo, ale máme 3 pohárky dolů, no, tak to je hodně blbý. Ale jakože doufám, že se nám to povede co nejvíc vyhrát a asi tak jakože. Teď je to druhá hra už byla a teď jdeme na třetí, tak je to dobrý, jako stíháme. Máme času dost ještě. Jak to dělá ta Tara. Jako je to dobrý, no. Jako líbí se mi to a přál bych si jako. Jo, a jestli byste i chtěli jakoby někdy dávno, až někdy, já nevím, až budeme mít dost jakoby odběratelů nebo takhle. Jestli byste chtěli jako i nahrát jako Omeglem, protože jako je to hustý. Ale kamarádko. Ne. Jo. Se počkám asi trošku dozadu budu, tamhle budu sebrat ty truhle, které jsou tamhle. A potom půjdem dál. Jo, chtěl jsem říct, že já se ještě naučím, jakoby ty blesky se říkají tomu jinak.
a neříkají se tomu blesky, ale říká se tomu jinak. Si nemůžu vzpomenout, jak se jim říká, ale já se na to doufám vzpomenu. A dalšími díle ve 4. to bude oficiální pro vás, tak se těšte. Tak jsme vyhráli. Hurá. Tak to byla dobrá hra. Máme 10 pohárků a zkusíme další hru. Doufám, že to bude všechno v pořádku, zvuk bude v pořádku, tyjo, doufám, že ty videa budou pro vás v pohodě. Zanech odběr, zanech lajky, klidně, hele, tyjo, opakuju se dobře, budu se opakovat hodněkrát, ale to se omlouvám. Ale říkám, chci vám říct to, že si přeju od vás co nejvíc velkou podporu, tak na to pojďte a zanechte lajky nějaký. Ten borec teďka tam jako jenom stojí, tak bude mrtvej, no. Tak když chtěl být mrtvej, tak bude mrtvej. Tak jo. Teď si sebereme tyhle ty coiny. Jo, coiny. Ne blesky, coiny jsou to. Teď jsi si vzpomněl, no, coiny. Blesky jsem tomu říkal a už jsem si vzpomněl. YouTuber říká tomu coiny, je to ten Jakub Distro, tak doufám, že mu dáte nějaký i odběr a je to fakt YouTuber nejvíc top. A přál bych se s ním někdy konečně někdy i vidět. Ale jako asi to takhle jako nepůjde, když jako nejsem nějaký oficiální YouTuber. OK, jsem mrtvej, nevadí. Ale jakože lidi, přeju si 3 pohárky, nebo kolik jsem měl, ale nevadí. Jakoby tohleto video bude asi nějak do těch 12-13 minut, ale jakoby další videa budou taky, nebojte. Co nejvíc videí bude, tak jako pro vás lepší, protože tohleto je série nějaká do 50 videí. Ale ještě možná bude větší, jako tak se těšte. Co budou novinky, jako budou asi furt. Tady v Bravru. Tak se těšte na Bravko. Já se těším na vás hlavně lidi a jako asi tak jako a to je asi tak celý, co jsem chtěl říct. No a jakože když byste chtěli někdy si zahrát, tak klidně napište, můžeme natočit i to. Já jsem takový ten, jakože pro vás budu ten nejvíc top YouTuber. Jo, dobře, jestli znáte Jirku, znáte Pedro Games. Jo, dobře, ty ještě natáčeli, ale natáčí i jenom teďka Pedro. Jako, jo, dobře. Lidi jako, ok, teď jsem dobrý, teď jsem zemřel. Ale jakože říkám, že chcem si nejvíc přál potkat co nejvíc všechny YouTubery, který jako znám. A tak musím proto něco dělat, aby jsem je potkal a hlavně si jako říkám jako Bravko. Brawl Stars je jako by nejvíc top hra a jakože asi tak. A na začátku tohohle videa, co jsem říkal, tak doufám, že tam nějaký ty lajky budou a že tyjo, se vám to bude líbit, ty videa. Jako na každém videu zanechte like a co nejvíc lajků tak a odběr, tak budou streamy velký. Teď si zkusím nějak zařídit, aby se mi to vešlo na ten mobil. A doufám, že se vám to všechno bude líbit a že se vám bude se mnou dařit ve každým jednom videu, co se podíváte, asi tak. Já se teďka budu schovat asi. Jo. Já se tam neměl chodit, jako no, lidi, jako to hodně blbý. Ale dobrý, máme, hele, vyměníme postavu asi. Protože jako lepší to měnit, ale máme 12 celkem pohárků, to je jako dobrý. A už jsem pokročil i jako 14 500. Tady jsem měl ty tady jsem měl ty, jak se tomu říkají, Hergo, takový ty penízky. Coins, jako coiny a tamto je Hergo to. Tam co se jmenuje jinak, ty blesky, já si teďka nespomenu zase. Coiny se tam i tak neříkají. Jakoby nějak se jim říká, ale to je jedno teďka. A jdeme hrát zase. Budeme si zahrát s touhletou, to je dobrá. Když jsem ji vylepšil teda, tak je to pro vás dobrý.
když jsem mi vylepšil tu nejlepší, jako tuhletu, jak se ví kamena, jako, no, já se nespomenu lidi, ale nevadí. Teďka jako, že asi tak. Oni jdou na mě všichni, to není normální. Ty, já jsem si říkal, že tady někdo je. A nevěřil jsem tomu, jako. Tak si na ní počkáme. Se mi tam asi tak jakože povede. Se nějak na to jakože... No dobře, zemřel jsem, nevadí, jsem třetí, ale jako i dobrý, jako. Ach jo, já jsem jako měl odejít jako od toho. Asi tak. Ale dobrý, tak jo, tak se ještě zadám nějakou jednou a potomli, jo, dáme si Tigara, nebo jak se jmenuje, jo. Počkej, jak se jmenuje, já se musel naučit. Tegar a Grifa si možná dáme teďka. Ten je taky dobrý. Ale jakože asi tak. Dáme si teďka to. No, zahrajeme si teďka přímo jakože ještě jednu hru a potom asi jako ukončím video, protože budu se jakoby vydat na ten Minecraft a asi tak. Tak tu výhru musíme vyhrát. Tak, to se nám daří. Já se soustředím, protože jsem tichý úplně. Ale doufám, že to vyhrám. Vyhráli jsme. Povedlo se to je dobře a vyhráli jsme nakonec na poslední hru, tyjo. Je to skvělý. Tyjo, tak jo, lidi. Tak to tady ukončíme a díkuju moc za dnešní, tyjo, den a i jako vám. Doufám, že jste se dokoukali a teď jak se tady mějte a zatím ahoj.